Chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás ví, co potřebuju při fotografování, abych dosáhl dlouhého času? Já to vím, prosím, vyber si mě, já to vím. Tak povídej, třeba ty. Takže, abychom dosáhli dlouhého času, potřebujeme ND filtr, nejlépe 10. No, to je sice pravda, ale co když ten ND filtr nemám? Tak přijdu fotit v noci. To je taky možné. Ale co když jsem právě uprostřed dne, za plného slunka, a nemám u sebe ani ND filtr a nemůžu tedy fotit ani v noci? Aha, tak teď si mě dostal. To já ale vůbec nevím. No a já ti teďkom ukážu techniku, kterou používám já, pokud si dosáhnu dlouhého času. Pojďme se na to podívat. Velice se omlouvám za přílišný hluk způsobený tekoucí vodou. Nyní si ukážeme jednoduchou techniku, jak dosáhnout dlouhého času. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu určitě foťák. Já používám Nikon 7200 a ten má v sobě zabudovanou funkci, která se nazývá multiexpozice. Musíte se podívat do svých fotoaparátů, zdali takovou funkci máte. Pokud ano, tak tahle technika je perfektní k tomu, abyste nemuseli používat ND filtr. Tak nyní se podíváme do modu medu, ale první musím vypnout živý náhled a zapneme teda mod menu. Tady v menu fotografování si zvolím vícenásobnou expozici a mám tady tři možnosti voleb. Začneme s tou druhou, kde si navolím počet snímků. Můj fotoaparát umí maximálně tři snímky, takže zvolím tu nejvyšší hranici, nebo nejvyšší počet snímků. Tady dole je automatické nastavení expozice, to doporučuji ponechat zapnuté na on, protože fotoaparát potom dokáže jednodušeji ty snímky zkombinovat dohromady. No a potom už jdeme na režim vícenásobné expozice, který zapneme jako sérii a nyní můžeme už fotit. První fotografie, druhá fotografie, třetí fotografie. A teď vidíte, že se nám to skloubilo dohromady. Já vám ještě ukážu, jak to vypadá bez toho, aniž bych používal vícenásobnou expozici. A nyní se můžeme podívat, jaký je rozdíl mezi použitím multiexpozice a bez této funkce. Vidíte, že rozdíl je docela velký. A ještě vám řeknu, jak dosáhnout ještě mnohem delšího času. Jednou metodou, jak toho dosáhnout, je, že udělám například 10 snímků za sebou. Tak udělali jsme 10 snímků a nyní nás čeká potom přijít domů k počítači a tyto snímky v nějakém editoru, který podporuje vrstvy, skloubí dohromady a dosáhneme efektu rovněž dlouhého času. Já ještě vlastně můžu využít to, že i zde můžu udělat 10 fotek multiexpozic s tím, že můj fotoaparát dokáže udělat multiexpozici pouze ze 3 fotek, ale udělám 10 těchto multiexpozic a můžu dosáhnout mnohem delšího času.